Skončí letos nadvláda strakonických mužů, nebo bude pokračovat jejich zlatá série, jež trvá nepřetržitě od roku 2005? To byly hlavní otázky, které se nabízely před finálovým vyvrcholením prvoligové soutěže. V něm na jihočeský tým čekali borci Slavie Praha, tvořící mladý, ambiciózní celek. Úvodní zápas v hlavním městě se více vydařil svěřencům strakonického trenéra Josefa Janečka, kteří kontrolovali průběh celého utkání a po zásluze vyhráli 12-7. Další střetnutí v pražské vodě naopak vyšlo domácí Slavii, když Strakonice uhráli jen remízu, ale na penalty byli horší. Oni mají dobrou základnu mladých, na které začínají postupně stavět a pro nás je to stále těžší je porážet. Polovině června se finálová série přesunula na strakonickou Křemelku. Hned v prvním zápase sledovali diváci dramatický boj se spoustou nevyužitých šancí na obou stranách. A i když Strakonice dokázali odskočit na tříbrankový rozdíl, Slávisté opět srovnali. Rozhodlo se až pár desítek vteřin před koncem. Konečný stav 10-8 ohlásil korunovací staronového krále mužského vodního póla. Čtvrtý zápas už byl zbytečný a tak mohli naplno propuknout oslavy 8. zlata. Podle mě rozhodly ty zkušenosti těch našich hráčů, mají toho za sebou víc než ty slávisti. Ten slavistický mančav je dost mladý, trénují spolu už dlouho, ale ty zkušenosti, které získávali dřív, jako byli Špler, Fígner, Zikmund, Voláci, ty se nenahradí. Prostě v nich jsou a v ten pravý čas, když bylo třeba zapnout, tak zapnuli a dovedli ty zkušenosti prodat. Jedním z hrdinů rozhodujícího finálového utkání byl gólman David Kříž. Zkušený borec dokázal ve zlomových chvílích svůj tým podržet. Bylo to těžký, nebyl jsem si moc jistý svými zákrokami, ale naštěstí to vyšlo. Kluci bojovali, takže to bylo super. Kádr strakonických polistů v průběhu sezóny pořádně prořídl vinou několika zranění. Výrazně chyběl například Jan Novák, zřejmě nejlepší pravé křídlo v lize. Naštěstí část hráčů se na rozhodující zápasy stačila uzdravit a dobře připravit. Na druhé straně velký návrat po dlouhé pauze zaviněné zdravotními problémy už v loni na podzim ohlásil Aleš Volák, který i ve finálové sérii patřil k pilířům Janečkova mužstva. Stejně jako další zkušení borci, třeba Zikmund či Fígner. A tak není divu, že navzdory nadějnému mládí, které má k dispozici, si strakonický kouč přeje, aby právě starší zkušení hráči úvodního póla ve Strakonicích vydrželi co nejdéle. Doufám, že tyhle ty starší kluci ještě nějakou tu chuť do toho mít budou a aspoň ty 2-3 roky nám ještě vydrží. No. A co na to kapitán 8-násobných mistrů České republiky Jan Zikmund? To je moje 9. sezóna tady ve Strakonicích. Já jsem přišel a první sezóně jsme byli stříbrní a potom 8 titulů v řadě. Je to prostě fantastický, nikdy bych tomu nevěřil, že se něco taky může povíst a já vás poprosím, abyste se mě zeptal třeba v září na tuto otázku. Já zatím ještě bych se chtěl užívat i oslavy toho titulu a nemyslet na budoucnost. O uplynulém víkendu se ve sportovní hale na Lapači odehrál první ročník mezinárodního turnaje v tradičním karate Valachia Cup 2012. O tyto medaile soutěžilo 117 přihlášených závodníků z 11 oddílů, kdy 7 z nich bylo z České republiky a 4 z Polska. Kvůli termínové kolizi se akce nemohly zúčastnit družstva Litvy, Ukrajiny, Rakouska ani Německa. Turnaj byl určen pro děti a mládež ve věku do 18 let. K vidění bylo kata, kde se jedná o kombinaci krytů, protiúderů a pohybů, které představují obranu proti několika soupeřům, a kumite, což je boj mezi dvěma soupeři. V odpoledních hodinách začalo finále, z nějž jako nejlepší závodníci vyšli Lukáš Mazur a Anna Kušněřovská z polské Bytomy, kteří vyhráli obě dvě disciplíny ve své věkové kategorii, a to kata i kumite. Ze vsetínských karatistů byly ve své kategorii nejlepší Eliška Běličková a Zuzana Holubcová. Třetí ročník poutního maratonu se uskutečnil o víkendu v Chebu. Akce organizovaná místní farní charitou přilákala na start běžce, cyklisty i chodce. Ti všichni si mohli vyzkoušet své schopnosti na trati, která vedla přes německý Walzasen a Kappel. Závod byl součástí prvního ročníku čtyřdenního poutního ultramaratonu, který vedl po ekumenické cestě Via Porta a měřil přes 350 kilometrů. Výtěžek ze startovného je určen na rozvoj služeb centra. Na startu se sešlo několik desítek zájemců, včetně skupiny ultramaratonců, kteří měli trička s originální malbou nazvanou Veselý běžec. Nejprve všichni absolvovali tzv. Centimaraton, který zahrnoval oběhnutí kostela svatého Mikuláše a schodů na kasárním náměstí. Jako první se pak na start vydali chodci. Těch byla jen malá skupinka z Německa.
Běžců už bylo podstatně více. 3, 2, 1, start! A jeden! Nakonec na trasu vyrazili cyklisté, ale k vidění byli i koloběžkáři. Patronát nad akcí převzali kromě starostů měst Cheb a Valcasen také církevní hodnostáři, ale i běžec Miloš Škorpil, který zároveň proběhl celou trať poutního ultramaratonu. Orelský florbalový turnaj v Uherském Brodě si za 4 roky své existence vybojoval skvělé renomé a proto o něj byl v letošním roce až nebývalý zájem. Tak já jsem překvapený, že o to byl obrovský zájem. My jsme dokonce museli 2 týmy žurmítnout, protože ten strop byl 10 týmů a si podíváte, tak je tady 120 hráčů, prakticky z celého kraje, nejenom okresu, ale Zlín, Otrokovice, různě pomíchané týmy a myslím si, že to má výbornou úroveň a počasí přeje úplně nádherně, je perfektní počasí, že jo. Tak co by si přát. Turnaj se hrál ve 2 skupinách, kdy se jednotlivá mužstva utkala systémem každý s každým na 1x15 minut. Přestože v posledních 2 letech ho vždy vyhráli borci z hokejbaru, v letošním ročníku se favorit hledal jen těžce. Myslím si, že to může ten turnaj vyhrát úplně kdokoliv. Tady je to vždycky o 1-2 góly. Ten čas je kratší než klasický zápas, že jo? Takže když dáte 1-2 góly, tak se to dá ubránit a vyhrát. Že jo? Utkání domácího orelského Bčka a celku R plus B Tonej, ze kterého jsou naše záběry, přineslo velmi dramatický florbal. Orly bojovali jako o život, z vítězství se ale nakonec radoval celek R plus B Tonej. V jeho sestavě nastoupila i juniorská reprezentantka ve florbalu, brodská rodačka Aneta Šmídová. Ta si hru s chlapama celkem pochvalovala. Tak je to něco jiného než mezi babama, nejsou s nima moc sehraná, ale tak jako jde to. V uplynulé sezóně hrála Aneta Šmídová ženskou extraligu, celku FBC Ostrava. Letos ji však čeká několik změn. Teď čeká vlastně přechod na výšku a rozhodování, ve kterém týmu budu hrát, nejspíš to bude nějaký pražský tým, takže uvidíme ještě, kde zakotvím. V turnaji bylo sehráno 28 zápasů. V finále proti sobě svedlo 2 brodské celky, tým hokejbaru a garáž tým. Po dramatickém boji nakonec zkušený celek hokejbaru zvítězil 3-2 a již po třetí v řadě za sebou se radoval z celkového prvenství. Souboj 2 orelských mužstev o 3. místo vyhrál Uherský Brod nad Zlínem 4-0. Fantastická kulisa, skvělá atmosféra, nadšení závodníci i diváci. Tak lze stručně zhodnotit už 3. olomoucký půlmaraton. Na trať se v sobotu v podvečer vydalo rekordních 2700 běžců. Dalších 1000 si troufl na rodinný a 10-kilometrový běh. Start na Horním náměstí před radnicí skýtal impozantní pohled. Vlny běžců se valily do ulic města, lemovaných stovkami diváků. V tomhle roce byla ta atmosféra úplně neskutečně krásná a daleko úplně největší, co kdy byla. To byly davy, fakt jak jsem běžela v parku, tak mě úplně mravenčily nohy a úplně mě šly málem slzy do očí, jak ty lidi strašně moc pozbuzovali a je to od nich krásný. Na start štafetového běhu se postavilo několik zajímavých formací. Například fotbalisty Sigmy reprezentovali Kučera, Lovásik, Vašíček a Drexa. Připravený jsem tak, že jsem 5 týdnů vůbec nic nedělal, takže uvidím, co to se mnou udělá. Běží i volejbalistky, to by byla asi ostuda, kdyby vás porazili. No to by byla ostuda, teda nevím. Já vím, že Pavel Drexa má přítelkyni, tu má volejbalistku a nevím, tak asi by bylo blbé, by nás holky porazili, ale budeme se snažit. No, já jsem vysloužilý fotbalista, Lovásik je gulman. Takže tu máme handicap a uvidíme. Já věřím, že ten Vašíček s tím Drexou to utáhnou. Samotný závod se vyvíjel podle předpokladů. Brzy se na čele osamostatnila skupinka Afričanů. Ve druhém okruhu už se stenčila na trojici složenou z Keňanů Kiplagata, Kipkemboje a Beja z Etiopie. V závěru měl nejvíce sil Kipkemboj. Hodinová hranice ale odolala a vítěz nepřekonal ani rekord závodu. Doběhl v čase 1 hodina 1 minuta a 48 sekund. Druhý skončil Kiplagat a třetí Beju. Nejlepší z Čechů Jan Kreisinger, který na olympiádě v Londýně poběží maraton, byl jako druhý nejlepší Evropan 11. v čase 1 hodina 8 minut 12 sekund. Mně se běželo hrozně. Mně to vůbec nejelo a fakt od 8. kilometru jsem se bojoval sám se sebou. No. Přesto ten čas je dobrý. No, tak je to takový mezičas maratonu, no, takže doufám, že ještě potrénu a že to takhle uběhnu v tom Londýně 2x. No. Zatímco vítězové už přijímali hold a odpovídali na otázky novinářů na tiskové konferenci, rekreační běžci se teprve pomalu trousili do cíle. Všichni ale měli skvělý pocit bez ohledu na pořadí. Zvítězili totiž sami nad sebou. Olomoucký půlmaraton se bude ve svém 4. ročníku ucházet o bronzovou známku kvality Mezinárodní atletické federace. Ta by do Olomouce mohla přivést více špičkových běžců a zvednout již tak vysokou úroveň závodu. Přes
Fotbalový oddíl TJ Sokol Trojanovice 1 slavil 50 let od svého založení. Hlavním programem oslav byla dvě utkání. Jako první na hřiště pod Kozincem nastoupily přípravky. Domácí Trojanovice hrají v modrých dresech, svedli souboj s Tichou. Zatímco na trávníku proháněla míč nejmladší generace fotbalistů, vzpomínali zakladatelé klubu na začátky. Odkoupili tady pozemek od paní Hlavačové a začalo se budovat to hřiště. Hřiště se budovalo, tuším, od 59. roku a v 61. bylo, myslím, první utkání proti Hostašovicím, tuším, že to tak bylo. Do soutěží vstoupili Trojanovice 1 v roce 1962 a rozhodně neměli na růžích ustláno. Ty začátky byly kruté, nebylo peněz, ale lidé byli obětaví, kdy skutečně chodili, pracovali zadarmo. Prostě byl kolektiv, chodili se na různé brigády, seno seče, seklo se seno v Javorníku, sbírali se kamení a tak dále, prostě aby se peníze vydělali na činnost této tělovýchovné jednoty toho fotbalového oddílu. Po přípravkách následovalo utkání domácích legend v oranžových barvách s Veřovicemi. Někteří z bývalých hráčů Trojanovic možná nastupovali v nejlepší sezóně oddílu. Úspěch je ten, že jsme, když jsme vybudovali hrací plochu Travnatou, to bylo v 91. roce, tak jsme tehdy zrovna postoupili do první B třídy. Čili pro nás krajská soutěž byla takový vrchol, který tady byl zaznamenán. Fotbalisté Trojanovic nežijí jen vzpomínkami a myslí také na budoucnost. Teď se snažíme založit zase družstvo žáků a obcházíme rodiče a snažíme se přesvědčovat, aby tady poslali ty kluky. Jablonecký oddíl Jizerský drak uspořádal na Mšenské přehradě již třetí ročník závodů dračích lodí. Do soutěže se přihlásilo 12 týmů, které závodily na vzdálenost 200 metrů. Těch 12 týmů jsme rozdělili do tří kategorií. Firemní posádky, 4 týmy, a amatérské posádky mix, to je minimálně 6 žen, taky 4 týmy, a open amatérské posádky, víceméně muži. Potom jsme si chtěli vyzkoušet a zejména vyzkoušet fyzičku těch týmů, kdy po těch 4 dvoustovkách jsme chtěli vědět, co v nich ještě je, tak jsme jim udělali trasu asi kilometr. A dá se říci, že během 3,5 minuty to všichni docela slušně odjeli. V závodu na 200 metrů zvítězili v jednotlivých kategoriích Barbaras Riders, Táhla netáhla a Gaso Team. Poslední jmenovaný vyhrál i speciální vložený závod na necelý kilometr s otočkou. A jak se dvojnásobným vítězům jelo? Úplně super je. Jsme banda šikovných holek, který jsme to měli nacvičený, máme hodný kamarády a vyšlo to. Mimo závodu na vodě byl připraven i doprovodný program na souši. Jak vypadá trénink amerického fotbalu, předvedl jeden ze soutěžících týmů, Titans Liberec. A po skončení sportovního klání následoval koncert kapely John Silver ze Smržovky. Další velkou akcí na Jablonecké přehradě, kterou tělovýchovná jednota Jizerský drak pořádá, bude memoriál Jardy Poselta 29. září 2012. Do budoucna by pořadatelé rádi do soutěžení zapojili i reprezentanty místních samospráv na Jablonecku. Petr Mikula, televize RTM. V čele závodu jede Hranický Zavřel Jakub, těsně stíhán s Kládalem Filipem z Olomouce, a tak to i dojelo. Na třetím místě Hranickou dvoustovku pořádal Klub vodních sportů ve spolupráci s městem. Do závodu se zapojil nejen hranický oddíl, ale i oddíly z okolních měst celé Moravy. Bohužel tyto závody musíme provozovat v provizorních podmínkách, protože předevčírem přišla větší voda, jak všichni hraničáci zaregistrovali, a bohužel nám uplavala závodní dráha, takže dnes jedeme a závodíme na trochu neregulární trati. Hranickým vodákům od Benjamínku až po ty nejstarší se na závodech dařilo. Téměř ve všech kategoriích obsadili první místa.